Přichází vždy po měsíci a přináší novinky nejen z vysílání, ale i z dění v televizi Noé. A nenechejte se odradit únavou. Pravidelně informuje o finančním stavu a také odpovídá na vaše dotazy. Noémova pošta. V aktuálním vydání v pátek, krátce po 8. večerní. Živě na Noé. Elefantes y corderos, las jirafas y conejos, ninguno de ellos a la rumba faltó.